Vážení a milí hráči deskových her, pojďme si spolu zahrát Glory Game of Knights, což je desková hra o rytířství, o rytířích, o turnajích, dobývání srdcí žen a také o nějakém tom obchodování, trošku šmelení a také vyzbrojování sebe sama. Je to záležitost pro jednoho až čtyři hráči, kteří by si na jednu partii měli vyhradit plus minus půl hodinku na člověka sedícího u stolu. A po pravidlové stránce je to záležitost už docela náročná. Rozhodně začátečník se tady ztratí, protože těch možností, jak vyhrát, je tu skutečně opravdu hodně. Do češtiny nám tuto hru, i když to není znát, taky česky s českými pravidly vydává Tlama Games. No a pojďme si to zahrát v solu, přičemž v solo variantě volíte dokonce mezi třemi způsoby. Jedním z nich je třeba, že se jenom snažíte získat co nejvíc vítězných bodů, ale my budeme hrát ve variantě takzvané rival, což znamená, že budeme hrát proti automatonovi, který už dokáže poměrně velmi kvalitně suplovat toho druhého člověka, který sedí u stolu. To znamená, že on bude ovládán pomocí kartiček. Do těch kartiček mu ještě můžeme zamíchat dvě kartičky, ať to buď jeho duchovní nebo válečné, protože tím si obohatíme jeho balíček o něco, co se neobjeví v každé solohře, takže jelikož hrajeme proti červenému, pojďme tam přimíchat dvě červené karty, čímž mu definitivně vytvoříme jeho balíček celkem o 11 kartách. A klasicky, kdo už nějakou solo hrál, tak je to velice jednoduché. Já provedu akci, my místo něho táhneme kartu a on na té kartě něco provede. A vždycky dělá to, co je napsáno na čísle 1, když to nemůže celé splnit, tak číslo 2, pak 3. A když ani celou kartičku nemůže splnit, tak ji odhodíme, lízneme novou. Prostě dokud nám nemůže něco provést. A ve výsledku on nezískává žádné peníze, žádné spojence. Pokud to jde, tak syslí vítězné body a jinak nám zašlapává místečka, kam bychom chtěli my. Protože, jak si pak tady ještě ukážeme, je tu spousta míst, kam chcete jít jako první, ale v tom vám automa trošku brání. To znamená, náš rival je zde plně připraven, jinak dostal do vínku jednu kartičku přízviska, což jsou v podstatě kartičky vašich vlastních osobních cílů a ve hře je jich tady několik. Tři jsou otevřené a vždycky na ně vidíte, takže všichni hráči u stolu se je můžou pokusit splnit. V případě automatníka on je splní automaticky bez ohledu na co prostě má své způsoby. My jako hráči jsme nafasovali dvě, jednu z nich si vybereme, k tomu se dostaneme později a on sám má jednu vlastní, kterou dostane a kterou také automaticky splní. Takže musíme počítat s tím, že jeho bodový zisk bude v skutku veliký. No a mohli jsme si také vybrat jeho obtížnost a my jsme si zvolili tu nejjednodušší, takže doufám, že se nám bude dařit. Nyní se pojďme podívat na nás, říkejme mu třeba Sir Zdeněk. Sir Zdeněk si na začátku svého působení v rytířských turnajích mohl vybrat svoji osobnost pomocí tady těch třech kartiček. Tahle ta s jedním štítkem, kdyby si to vybírali živí hráči, tak je pro každého stejná. Tady ty dvě jsou odlišné a každý si jako každého trošku determinuje jinak, jednak jeho příjmem v každé fázi a pak také tím, co dostane do vínku na začátku hry. Já jsem to nechtěl komplikovat, tak jsem si vzal tuhle tu základní obyčejnou, ale i pro solo hru si můžete vybrat jednu z těch tří, které dostanete. No a tady nám to říká, že budeme začínat s prestiží 5, což je na 5. Tady tenhle ten šmrdla začíná na 10. A následně vybereme si dvě karty, tak se na ně pojďme rovnou kouknout. Máme tady, že musíme mít ve své družině dva žertéře a tři peníze. Když to tak budeme mít, tak dostaneme 5 vítězných bodů. Když budeme mít 6 peněz, dostaneme 7 vítězných bodů. Je to docela problém. Jinak vítězné body, nebo respektive tady tyhle ty úkoly, se vyhodnocují až po tom, co se odehraje celá hra v úplně té poslední fázi. Takže ještě se pojďme rychle podívat, co je ve společném. To znamená, když budu mít za kamarády dva šermíře a dva labky, tak dostanu 5 vítězných bodů. Když budu mít 4 relikvie a 2 peníze, tak budu mít 5 vítězných bodů a když se poperu tady s tímhle s tím halapartníkem a přeperu ho, tak dostanu 7 vítězných bodů. To znamená, úkoly jsou tady docela rozházený. Na druhou stranu, než sbírat ještě další panáky, když už musíme sbírat šermíře a toho, pojďme si zjít prachy.
Jednak je budeme potřebovat pro relikvie a jednak 7 vítězných bodů je prostě 7 vítězných bodů. Takže víme, že na konci hry musíme mít prostě 6 peněz a bude to s náma. Dobrý, tak já si ho tady takhle dám. Můžeme hrát otevřeně, nikdo nám to nevykouká. Tak, to jsou teda naše úkoly, které jsme si vybrali. Následně pak ještě dostaneme kartičky, které si jinak vybíráte a tady dostanete do vínku a nějaký úvodní zisk. Poslední, co nafasujete, je také vaše zbroj a to je kůň a zbroj druhé úrovně. Jsou tady pak ještě zbroje samozřejmě třetí a čtvrté úrovně. Liší se v tom, že každá zbroj vám do turnaje dá nějaký počet kostek. Celá hra je totiž založena na tom, že vy v první fázi se tady pohybujete jako v klasickém worker placementu, abyste si získali co nejvíc prostředků na to, abyste se pak vydali do turnaje. Turnaj je tady vlastně samostatná, zcela odlišná hra od té první části, kdy vlastně k tomu slouží ta obrovská hromada kostek, těmi hodíte a něco se stane. Cílem hry je samozřejmě nazbírat na těch kostkách co nejvíc síly, aby to porazilo vašeho soupeře, jehož síla je uvedená zde. Co se týče turnajů, jsou tady dvě varianty. Teď se omlouvám za svoji francouzštinu, ale bude to jus et plaisance, neboli takovej ten klasický pavouk, kdy se vlastně servorytíři mezi sebou a postupuje to, až prostě skončí jeden vítěz. A nebo pass the armas, no prostě zkrátka putovní turnaje, kdy se v jednotlivých městech, jako je Florencie, Paříž a Mnichov, každé kolo bude odehrávat turnaj, my se můžeme přihlásit na všechny z nich a když se popereme v jednom, tak jdeme do druhého, můžeme jít i do třetího města a tam se s někým na kolbišti utkat. Za to dostáváme vítězné body. Náhodně jsem si to rozhodil a ty protivníci se tady vybírají pomocí těchto kartiček, které vám vždycky určí, který typ rytíře na vás bude čekat. Je tady spousta osobností z celého středověku a my se s nimi také můžeme utkat na kolbišti. To je, co se týče přípravy hry, prakticky všechno. Ještě zmíním, že tady vlastně ta horní část je náš pasivní příjem, který budeme dostávat vždycky, když skončí jedna třetina hry. No a teďka už jenom v rychlosti naznačil jsem, jak funguje turnaj. V podstatě hodím kostkama a pomocí mnoha modifikátorů ten hod upravuju. A teďka jenom v rychlosti, abyste viděli, o co tady jde, tak položím vždycky svého jezdce na nějaké políčko. Pokud je to v tomhle tom velkém, tak jsem v takových závorkách, tak tam může více hráčů, i já sám tam můžu několikrát. Pokud je tady tohleto kolečko, znamená to, že já tam můžu pouze jeden, tady může stát a dost. Když se podíváte, tak u tady těch koleček je takový rytíř s číslem 3+, to znamená, že když hraju v jednom nebo ve dvou hráčích, tak se tady tahleta kolečka jakoby zamknou a nevyužívají. To samé platí i pro některou nabídku z našich kamarádů, kdy vlastně pro hru dvou hráčů vyplňujeme jenom část. Když se pak podíváte, pod některými jsou mince, to znamená, že pokud já stoupím semka, abych si najal svého kamaráda, tak některé můžu zadarmo, některé musím za peníze. Další políčko, které zde máme, vezmeme to zleva doprava, tak je tady, že si líznu tři karty úkolů a jednu z nich si vyberu. Tady se vlastně vydám na získávání karet, což jsou karty cestování. Pak ve speciální fázi já ty karty můžu zahrát celkem až 3. A mimochodem nějaké z nich už máme ve forotě. Pak je tady zápis do turnaje. Já můžu mimo zápis do turnaje klasický, který se odehrává v některé části kola, tak se můžu přes ně ostatní předběhnout a položit svůj štít tam, kam bych chtěl. Je to dáno tím, že během standardního zápasu, který se odehrává na konci každé třetiny herní doby, tak vlastně já můžu položit 2 štíty. V momentě, kdy já se zapíšu předem, tak já můžu položit i třetí. To znamená, vyplatí se to, když za A chci, abych se utkal s někým, kdo mi dá opravdu kotel vítězných bodů, když ho porazím. Třeba tady tenhle ten Francouz mi dá minimálně 6 vítězných bodů a já bych si ho chtěl pojistit, tak tam půjdu první. A nebo kdybych chtěl mít 3 boje ve 3 různých městech. Další políčko, co zde je, je tady pořadí iniciativy. Může se měnit tím, že když sem vstoupíte jako první, tak dostanete minci a zatím se nic neděje. V momentě, kdy bude fáze úklidu, tak se to tady přehází podle toho, v jakém pořadí se tady rytíři umístili. Jdeme dál, tady dostanete 2 žetony síly. Žetony síly zde utrácíte za kostky v turnaji a právě ty červené jsou ty nejsilnější, které vám pomáhají vyhrát ten souboj.
Pokud budete chtít silnější výcvik, tak v naší hře jednou zde můžu stoupit a dostat rovnou 3. Modlitbička znamená, že dostanu 3 žetony víry. Žetony víry tady slouží k přehazování kostek během turnaje. Tady pokud se chci vyzbrojit, tak zbroj 3. úrovně zde stojí 3 mince, přičemž když se podíváte, jsou tady i 4, ale já nemůžu přeskakovat během vyzbrojování, takže z 2 já nemůžu udělat zbroj 4, takže musím si koupit 3, pak 4. Jsou tady i zbroje 1. úrovně, i když v tom úvodním setupu se nepoužívají a slouží to pro obohacení hry, když si myslíte, že už je pro vás ta hra příliš jednoduchá, tak právě můžete hrát s tou zbrojí 1. úrovni, což vám všechno trošičku zkomplikuje, abyste tu herní výzvu měli o trošku větší. Tady dostanu 2 peníze, tady se vydám na nějakou výpravu bojovat a dostanu 3 peníze. A tady to jsou speciální akce, které nám generují tady tyhle ty karty. Vždycky na začátku hry já si připravím 1 do 3. kola, 1 do 2. a 1 do 1. kola a ty pak následně srovnám do balíčku a otočím tak, aby byla vidět první a ta, která bude následovat. Jsou to různé akce, které buď jsou vlez tam a něco se stane, třeba zaplat 1 a dostaneš vítězné body a 3 žetony víry, tady získám nějakého kamaráda, to znamená, je to docela jako, jsou to silné věci, které by samozřejmě každý chtěl mít. No a tím jsme vysvětlili prakticky všechno, co je tady. Poslední, co vysvětlím, ta hra pobíhá přes série různých fází kola, kdy jsou tady vlastně se to zopakuje 3x. První je fáze, kdy pokládáme své rytíře sem na herní plochu a plníme nějaké akce. Pak následně je fáze cestování, kdy hrajeme tyhle kartičky, které jsme si nasyslili, můžeme a nemusíme samozřejmě. Pak je fáze úklidu, kdy se nám všechno odtapne, získáme nějaký příjem a připravujeme se na turnaj. Pak je zápis, kdy všichni bez ohledu na to, jestli šli sem nebo ne, se můžou zapsat, můžou tam dát 2 štíty a vždycky je dávají tam, kde žádný rytíř, nebo kde už vlastně svůj štít nemám. A v momentě, kdy jsou všichni zapsaní, tak se jdeme servat. Průběh turnaje se tady ukážeme dřív nebo později, se k němu stejně dostaneme. A pak je závěrečné vyhodnocování vašich přízvisek, jak moc jste si dobře vedli ve vašich úkolech. No a to je celé. Kdo na konci hry získá víc vítězných bodů, tak samozřejmě vyhrává. Jenom v rychlosti ještě zkontrolujeme, co máme v našich kartách. Testování po práci s rytířem o 4. zbroj, to je pro nás docela irrelevantní. Tady tohle z toho komedianta jsme zahodili a ještě bychom se o něj museli poprát, to není úplně ono. Ale na druhou stranu koupit si tady relikvii a koupit si druhou relikvii a dostat relikvii, to je docela výborná věc, protože tím budeme směřovat k tomu druhému úkolu. A jak vidíte, jsou tady 4 relikvie. Tím, že vlastně tahleta úkol nám říká, že můžeme mít 4 libovolné památné předměty. Takže jestli nasyslíme 4 náramky nebo 4 škapulíře, to už bude čistě na nás, jak se nám to bude hodit. Takže máme tady 2, rovnou máme tady hezky nakročeno. Poslední věc, tady těch karet můžete mít libovolné množství, to znamená berte, dokud prostě vám nějaká nepřijde. Jenom ještě taková drobloučká poznámečka, můžete si brát buď z otevřené nabídky, anebo z vršku balíčku nějakou náhodu, třeba se poštěstí. No a to je z nějakého hrubého vysvětlování pravidel všechno, pojďme se rovnou pustit do hry. Náš první tah bude absolutně jednoznačný, protože jako získat za každý náš splněný úkol jeden vítězný bod navíc, to je věc, kterou prostě musíme mít. To znamená, já tady beru našeho koně, dávám ho sem, platím jeden peníz a rovnou si tady kupuju tohodle kamaráda, který nám v podstatě výrazně zvýší šanci na vítězství. Přece jenom kronikář nám do pramenu zanese, jak jsme byli skvělí. Tak a tady máme první, tady tyhle ty bitevní karty a on říká, že je všechny diskárne. To znamená, vezmeme celý tenhle ten sloupeček a takhle ho odhodíme. To je první akce našeho červeného rytíře pro forma, aby jsme si to mohli trakovat, i když je to v tomhle případě trošku zbytečný, tak se si to tady ještě zaznačíme. Tak, co budeme dělat my dál? No, upřímně řečeno, my teďka chceme jít určitě sem na křížovou výpravu, zaplatíme druhý náš poslední peníz, což se nám sice nevyplácí, protože máme mít 6 peněz na konci hry, ale to nikdy dobereme.
A my teďka za to získáme 3 vítězné body, 1, 2, 3. A ještě za to dostaneme 3 zbožnosti. Takže 3 přehozy. A veřte mi, přehozy jsou tady skvělý. Tak, to bylo naše kolo. U soupeře, no samozřejmě, vleze nám tady na ten zisk 3 mincí a my už s tím nic neuděláme. Co my teďka? Nic moc. My bychom se mohli začít jako maličko připravovat na nějaký turnaj, protože ať chceme jako nějak jako šmelit a obchodovat, tak stále dřív nebo později na ten turnaj dojde a my tam musíme ukázat, jaký jsme rytířové. To znamená, že nám by se teďka hodili nějaké, než tam vleze, body síly. Takže si vezmeme 3 tady tyhle ty žetony síly. Každý z nich nám koupí jednu červenou kostku, můžeme jich použít libovolně, takže čím víc jich budeme mít, tím lépe. Co udělá červený? Vleze nám do kostela, což jsme si v podstatě vyřešili tady, to je v pohodě. Co my teďka? Pojďme si vzít 2 mince a malinko začít zvyšovat náš rodinný majetek, protože prachy za A budou potřeba a za B budeme je potřebovat teďka, tady není co dalšího filozofického k tomu říct. Tak, tady nám zlikviduje tyhle ty černé, ty už nemůže, takže jde likvidovat tady kamarády a postupuje v tělech šipka, když nemůže jednoho, jde na druhého, pak na třetího. Jelikož tady máme tamhle hudebníka, kterého jsme chtěli my, tak nám ho takhle odpálkuje pryč. Škoda, ten by se nám docela hodil, měli jsme být rychlejší. Tak, my už máme peníze a zvuntopáže stojí strašně moc. Víte co, já zkusím tady vzít si ještě jenom tady tu paní mámu, která nám bude vždycky přidávat o jednu nakupovanou kartu víc. Ono za to možná bude hodit, uvidíme. Počkej, já jsem tady zapomněl, že tenhle si vles sem. Teďka si nám vykoupí všechny tady tyhle ty obchodnický, tak to zlikviduje, což mě neuvěřitelně mrzí. A my samozřejmě tady žvaníme a nevšímáme si, že si musíme koupit jak toho šermíře, tak toho labku, aby jsme splnili tamhle ten úkol. Což je věc, která nás nepotěší jistě a kterou musíme nějak saturovat, a to tím způsobem, že my si tady vezmeme tohle teda, dáme jednu minci a vezmeme si tady šermíře. Tak, co udělá? Tenhle ten šmrdla nám vezme tamhle toho lepšího, oni se označují tady těmahle s těma symbolama, vždycky na začátku kola si rozdělíte, jsou tam 1, 2, 3, ty chodí tamhle v té velké řadě, pak je tady ten speciál a pak něco, co můžete získat jenom pomocí karet. Takže by odstranil tady toho speciálního, pokud ne, tak se nám rozhodne změnit iniciativu, takže on si doleze sem a jelikož jsme svědomitě hráli 6 karet, tak nevím, kam si vlez tímhle s tím. Jo, tady vlastně bylo. Takže pak nám změní iniciativu. To znamená, teď jsme dohráli fázi akcí a teďka jdeme cestovat. Takže my můžeme zahrát 3 akce. Automat v tomhle tom nic nedělá. Tak, pojďme. Jo, no. Budeme muset. Takže jako první zahrajeme tady milostnou paníčku. Ty karty si necháváte, nikdy je potřebujete pro splnění úkolu, takže dáme pusu tady růžový paní a ona nám za to dá tady ten vzácný náramek. Takže si vezmeme tady. To říká, že vlastně můžeme přehodit 4 kostky, když to jednorázově použijeme v našem v turnaji. Tak, to máme první. Pak si koupíme tady tenhle ten křížek za 1 zlatý, to znamená pojď k nám. A to říká, že když ji použijeme, tak můžeme otočit bílou rovnou na tu nemaximální stranu. A teďka, jelikož nám byl vykoupen, tak se budeme poprat o minstrela. A boj tady probíhá a teď si vlastně můžeme ukázat, sice to není turnaj, ale je to boj. Já si vlastně připravím kostky, kolik mi dá kůň a zbroj a následně si můžu přikoupit libovolné množství červených kostek.
A musí mě ten součet dát aspoň tolik, kolik je tady síla, v tomhle případě 9. Ale pozor, já pro ten součet můžu dát pouze jednu černou, jednu bílou. Já jich můžu hodit libovolným množstvím, ale pro ten součet používám jenom 3. To je pak tady vidět. Plus samozřejmě nějaký ten motivátor A, nebo nám tady zdvihá tady tenhle ten škapulíř sílu plus 2, pokud ho použijeme. Takže v našem případě já si myslím, že do toho boje půjdeme dost jako tvrdě a utratíme 3 žetony síly. Čímž pádem my tam dáme 3, aby nám nějaký zbyly do těch turnajů. Přičemž jenom v těch kostkách je to velmi jednoduché, na těch černých je 1 až 4, plus tohle je speciální symbol a ten se aktivuje, pokud budete mít na sobě 4-kovou zbroj. Ono totiž s každou zbrojí vám vlastně roste počet kostek, 3-ková dává 3 kostky, 4-ková 3 kostky, plus že jakmile hodíte tenhle symbol, tak se automaticky to přepne do maximálního počtu hozených, maximální počtu symbolů. Takže na černých jsou 4, na bílých jsou 3 a tady na těchhle z těch silových 5. Když budete mít všechny 4 kostky a padne vám tohle, tak to automaticky přetočíte na 5. Já šetřím, dávám tam 3 a boj probíhá podle tady tohohle diagramu. Kdy vlastně jako první já můžu použít tady tohle z toho kamaráda, který má stan. Tenhle ten tady má kolbiště, to znamená, že vlastně on se může použít v jiné části. Nikoho se stanem nemáme, tak se jdeme pustit do souboje. Tady jsem utratil žetony síly, které si tady mám správně zaznačit, aby bylo jasné, že jsem je použil. Já totiž můžu pak v pozdějších fazích hry ještě přikupovat. Takže vlastně mám 3 červené kostky, nyní s nima hodíme. Takže hop. No, to je katastrofa trošku. Takže máme 3, máme 2, to je 5 a máme prd. Máme úplný nic. Ach jo. Teď to pokračuje a můžeme utratit jeden žeton víry, abychom přehodili 2 kostky. Tak rovnou utratíme jeden žeton víry, abychom přehodili 2 kostky. A jelikož nám náš šermíř obrací červenou kostku, tak přehodíme červenou a černou. Ne, přehodíme černou a bílou, protože když bude v nouze nejvyšší, tak nám to dá. Takže přehodíme. Dopadlo to o malinko líp, to znamená, tady si to takhle vyměníme a jsme na 6, což je furt málo. Takže teďka můžeme použít některého z našich kamarádů. Takže použijeme tady šermíře, tím ho otočíme a už víme, že ho nemůžeme porazit. A tady si nastavíme hodnotu 5. Jakmile máme nastavenou hodnotu 5, tak to znamená, vlastně tak teďka máme 5, 6, 7, 8, to je furt málo. Teďka můžeme použít druhého našeho kamaráda v boji, což samozřejmě tady se nestane, tak žádného už nemáme, tak můžeme použít jednu relikvii. Tak já použiju tuhletu relikvii, nastavím tohleto na 3 a konečně jsem vyhrál. Blbý je, že musím vyhrát 2x ze 3. Takže já si tady vezmu tady tenhleten džubku a mám tady první žeton vítězství a ten musím tam mít samozřejmě 2, abych vyhrál. Takže teďka se znova vracíme na začátek, teď jsme to porovnali, hodnota je vyšší než 9, to znamená první část jsme vyhráli. Vracíme se na začátek, všimněte si, ve stanu, tam už se nemůžu stavit, jsem v souboji, takže teď se můžu rozhodnout, jestli si nepřikoupím, což znamená, já si určitě přikoupím jeden, takže tam dáme 4 červené a teďka s tím jdeme opět hodit. Já jdu házet druhou rukou, nebo spíš oběma. Ha! To je lepší. Protože 1 5-ková, jelikož máme 4, tak tady by se nám taky 4-kovej kuň, to je 9. A bílý, prostě naše zbroj je stále nějaká chabá a slabá a smutná. Tak já potřebuju aspoň ještě jeden, abych vyhrál. Takže jinak tady se pak rozhoduje prestiž a jelikož žádnou prestiž nemám a tady žádná prestiž není, to jsou takový ty hvězdičky, u některých jich je hodně, třeba tady u rakouského císaře Maximiliána, pardon, císaře svatý říše římské národa německého Maximiliána je jako přece jenom, je to 4prestižní král, takže když je remíza, tak rozhoduje počet hvězdiček, já žádnou nemám, on bych měl 5, tak on by mi vyhrál. Takže já teďka se rozhodnu pomodlit, vezmu 2 bílí a prosím, hoď aspoň na 1 dobrý. Tak,
Tak vyšťavili jsme se maximálním možným způsobem, ale vyhráli jsme, protože teďka máme 12, to je 9, což je paráda, takže jsme ho po druhý porazili. Jakmile jsme po druhý porazili, třetí boj se neaplikuje. Tuhle tu kartu jsme teda úspěšně, tady jsme si ho vydobili a tady z tohohle z toho balíčku svitků si najdeme našeho žertéře. Ten bude muset zpívat líp jak Madonna, aby se zaplatil. Takže máme ho. Což je fajn, protože polovina našeho snažení pro úkol je teďka splněná. Tak, všechny žetony, které jsme utratili, tak jsme rovnou dali stranou. Já bych tam měl správně pokládat i ty žetony víry, které jsem teďka zahazoval, takže to mi prosím odpusťte. Tak, teď jsme si zabojovali a to ještě není hlavní turnaj. A teďka se přesouváme do fáze úklidu. Fáze úklidu je strašně jednoduchá. Sebereme všechny figurky z herního stolu. Tady nahradíme tuto, tady tímhle tím otočíme. Za dva síly 5 vítězných bodů, to je docela slušný dobývání. Tady za jeden peníz dostaneme nějakýho kamaráda, já tady vezmu třeba z půlky, ten říká, že můžu zahrát o jednu kartu navíc, což je docela užitečný, takže tohle z toho bych docela rád. Jinak problém u tady těch kartiček, že oni jsou v obou strany, takže se z nich blbě losuje, tak já vždycky vezmu balíček, z půlky vyberu nějakýho a dám ho sem. Tak, co se týče karet, tak tyhle ty všechny se takhle zlikvidujou a vysázej se nový. V momentě, kdy to máme takhle připravený, tak se stejným způsobem zlikvidujou ještě tady tyhle ty jedničkový. Ze zbytku balíčku se doplní tyhle ty a zbytek doděláme dvojkovejma. Teďka ještě samozřejmě nesmím zapomenout tady na tohle toho speciálního, takže kdo tam bude? Můžeme si refreshnout během turnaje relikvie, což není úplně jako zlý. Tak, tady se prohodí naše iniciativa a my získáme náš pasivní příjem, takže dostaneme 2 peníze, 6 síly a 1 věru, no a tím pádem jsme dokončili přípravu kola a teďka zůstává turnaje. Tak. No a jelikož se na turnaj přihlašujeme pomocí iniciativy, kterou nám teďka právě přebral, tak náš šmrdlá se automaticky zapíše za tím zvířetem, který má největší sílu a také největší hodnotu, takže on si vlastně vleze sem. Teďka je řada na nás. A my bychom rádi někoho s hodně moc vítěznýma bodama, což je tenhle ten. No a víte co? On má totiž sílu 9 plus hod bílou kostkou, to znamená, to jsou Poláci, oni jsou takový jako nepředvídatelný. Takže 9 plus kostka, já vám to přiblížím, 9 plus kostka je docela nebezpečný se jako rvát s nějakým jako naštvaným polským šlechticem. Tak víte co, já půjdu tady přeprat císaře svatý říše římské, přece jenom jako nýman z ničeho a jde, proč tam dávám automatický, já už se tam tak těším, to znamená, a teď je na řadě zase červený a ten se jde zapsat a teď rozhoduje počet vítězných bodů, který za něj dostane, tak se jde poprat sem. My tady takhle vypaděrkujeme tady tohohle z toho dalšího krále, který je sice prestižní, vlastně mu to není král, to je nějaký vyšší šlechtic, tak uvidíme, s kým budeme bojovat. Tak, pojďme to vyhodnotit. Nejprve vyhodnotíme tady tohohle z toho šmrdlu, který má sílu 11, takže vlastně tohohle z toho porazí úplně hravě a ten odchází poražen na spodek balíčku, odchází pryč a pak porazil, uvidíme, jestli porazí tady tohohle z toho 1, 10, on má sílu 11, to znamená porazil i tohohle z toho. To znamená, on jde teďka o 12 vítězných bodů dopředu na 22, to se mu docela poved turnaj a teď se jdeme poprat i my. Takže jako první nás čeká
Jdeme z Florencie, tady vlastně nic, tady to můžeme rovnou sklidit, tak jdeme do Paříže a v Paříži nastupuje Sir Zdenda proti, všechny erby tady máme napsaný, takže král James II., král Skotů, zvaný Plamená tvář, takže rytíř Zdenda proti Plamené tváři. Rytíř Zdenda nastupuje a má dvě kostky bílý, dvě kostky červený, a jelikož máme toho tolik, jo, ještě se nám samozřejmě restartovaly všechny naše relikvie ve fázi úklidu. Takže teďka máme jako Zdenda proti našemu soupeři připraveno poměrně dost vybavení. Takže pojďme si říct a do toho prvního úderu dát tři červený. Takže budeme mít tři červený a vlastně žádnou stanovou aktivitu nepoužíváme, přikoupili jsme si tři červený. Takže zde takhle použijeme ty a teďka jimi pojďme hodit. Jo. Výborně, výborně, tak tady úplně bez přehozu, s přehledem, skotský král dostává dřevcem do čumáku, tady jako bez nějakých úplně jako doplňků, tak ho můžeme přejet na podruhý. Budeme dokupovat, no zatím se nás štěstí drží, tak to pojďme zkusit, máme ještě vždycky třetí nájezd, takže se znova rozjíždíme, šťouch! A máme tady pět, máme tady tři, to už je dohromady 8 a tohle je 10. To já už neumím počítat, to je 9. Jelikož přece jenom skotský král je trošku prestižnější, tak jeho vliv by byl výraznější, že my pak ještě jako se musíme poprat jako s hlavou římše římské. Ale víte co, já se tady nebudu modlit. Nebo že bych se modlil? Víte co, zkusíme to, pomodlíme se nejdřív. Je to taková, potřebujeme přehodit dvě bílý, takže hážeme dvě bílý. Jinak to, jak si to tady vyndávám, tak to je čistě moje mnemotechnická pomůcka, abych viděl, co si musím a nemusím přehodit. Nefunguje to tak, že byste museli s těma kostkama manipulovat. Prostě až to všechno doházíte, zpřeházíte, vyházíte, tak se to pak teprve sečte. To je jenom tak na doháje zelenýho. Fajn. Tady paternosterem se měníme, máme tady 3, 11 a prostě jaký byl král Skotů, hej a ho, Freedom si zařval, dostal kopím do čumáku a byl poražen. Takže já si tady připisuju 4 vítězní body, aspoň něco, jsme měli 5, 1, 3, 1, 2, 3, tak teď jsme na 11 a to je náš první turnaj. Všimněte si, že to, co použiju, tak už samozřejmě nemůžu použít více a teďka jdeme proti komu? Maximiliánovi jsme říkali, že jo? Jo, Maximilián první. Tak, maximálně, tak pojďme na Habsburka rovnou se 4 kostkama, ono to se teda se 4 těma, se čtyřma pěstma. A jdem na ní. Tak, by Habsburka. Hej, až mi z toho lítají kostky. No, samozřejmě, by Habsburka. Budeme to brát, že nám padla. Takže máme 3, máme 5, máme 1, to je 4 a 5 je 9, je 9. S císařem svatý říše římské se nerení radno. Jak, hej, laborovat. To znamená, že v naší fázi můžeme přehodit jednu, takže použijeme žeton věry, přehodíme to, aby jsme to rovnou vyhráli, pojď, prosím, ano, tak teď už nemusíme nic dokupovat a tady rovnou teďka máme 11, takže Habsburg to dostal rovnou, furt ještě máme tady prsten moci, takže první rána hotová, druhá rána by Habsburka. Ha! Výborně. 5, 4 a 3. To máš za Bílou horu, která ještě nenastala, šmejde. Tak, máme tady prostě neskutečných 12 bodů, takže jsme ho porazili i po druhé a vítězíme i nad Maximiliánem. Takže máme dalších 5 vítězných bodů doma. To je 16. Tak, stíháme nepřítele, stíháme. Uvidíme, jak to bude. Tak, tím pádem skončil turnaj. Tím jsme tady a přicházíme do druhé části, do druhé třetiny hry a zase fáze akcí můžeme si vybírat.
Takže já si to tady jenom zrychle zrekapituluju, protože všechno, co jsem použil na ryze protihabsburský odboj, tak jsem samozřejmě ztratil. V boji se mi samozřejmě nerestartujou ty relikvie, které mám. Oni musí až do fáze úklidu. Tak a pojďme hrát fázi akcí. Co chceme jako první? Tak stále si pamatujeme, že potřebujeme získávat labky a šermíře a taky, že potřebujeme svatý obrázky. Takže pojďme jako první vyjet a hele, je zadarmo a potřebujeme ho. To znamená, jdeme pro šermíře. To je náš první tah. Budeme mít dva, ale máme prakticky splněno. Ještě potřebujeme. Proč jsem si bral tohle šaška, nevím, když mám brát banditu, ale to je jedno. Co se prostě tak nějak sejde. Tak, to znamená, teď jsme si vzali šermíře a tak, a co udělá náš soupeř, který si zamíchal všechny karty a já jsem to udělal mimo záběr. Výborně, takže zlikviduje všechen tady ten zase obchodnický balíček, což je strašná radost. Tak, super, jsou pryč. No, my si teda, jako zase zahrát o jednu kartu navíc, ono to úplně není špatný, a když už můžeme brát, tak si uděláme takový kombíčko. Tak půjdeme sem, zaplatíme zlaťák, vezmeme si tady kámoše, který nám umožní cestovat o jedna líc, což je paráda. A teďka, co udělá on? On nám zlikviduje obchodnický, to je úplná paráda. To jsem jako přesně nechtěl, aby udělal, a on to udělal. Teďka nám už v podstatě nedává ten lotr na výběr nic víc, než to, že budeme si vybírat naslepo, pokud nám to udělá. Ale primárně pojďme sem, ať máme zase tři síly, protože ty budou v soubojích vždy potřeba. To je jako první věc, protože jsme samozřejmě zapomněli ještě restartovat turnaj po každém turnaji, takže hlízneme tady kartu a vždycky podle počtu hráčů se to tady zaplňuje. Takže teďka do Paříže přijde jeden tady tenhle ten kamenej, je docela drsňák. Můžeme plynule pokračovat ve hře. No, tady vlastně bude mít ještě, je tady provedl dvě akce. A teďka bude provádět třetí a samozřejmě vleze na tři peníze, kam jsme chtěli teďka. Lehce nabil, lehce pozbyl. Tak, co my budeme chtít? My budeme chtít si vzít teďka karty a vezmeme si tohle. Vezmeme si, protože můžeme brát dvě karty. Ale díky tady naší paní mámě, tak můžeme brát tři karty. Takže jako druhou kartu si vezmeme z vršku balíčku tohodle. No, koupíme si zlatý rouno, což jako nechceme. A vezmeme si z vršku balíčku a můžeme si koupit čtyřkovou zbroj. To jsou přesně karty, které nechceme. Tak jo, tak to je. To byl náš. Teda takhle. To byl náš pohyb, teďka rytíř. Co udělá? Jde na víru. Chodí docela rád, se modlí do kostela, my máme poslední dvě. Víte co, tak my tam takhle vlezeme a vezmeme si tady jeden, dva peníze, super, nový úkol, bude se asi hodit. A ještě jeden si vezmeme. No, jeden prestiž anebo zadarmo vítězný bod, to už je trošku lepší. Asi za těma dámama budeme chodit častějc. Tak, to udělá náš knecht, ten nám zlikviduje, ten nám vlastně zlikvidoval by toho, tak ho taky rovno odpraví, tady Rasputina, jakože šel sem. Tak a náš poslední akt, to měl jako zabrat na těch relikvích, jo, protože jsme docela marný. Tak pojďme sem a zkusme si nějakou koupit. Jeden, dva, tři. A není tam. A tak za tři trojková zbroj, ono. Ono možná nakonec nebude marný. Tak jo, co provede? Nepřítel na trojku nemůže, měšec nemůže, tak nám tady ještě vyhodí krále a to je tak všechno, co on udělá, takže on půjde sem. Tím pádem máme do jedino a můžeme hrát tři, v našem případě čtyři
karty. Tak si to srovnáme. Jako první teda zahrajeme paničku, která nám dá dva peníze. Ty se určitě budou hodit. Pak budeme hrát paničku, která nám dá dva peníze, které se budou ještě více hodit. Pak zajdeme k místnímu obchodníkovi a koupíme si další křížek. Takže zase jeden dáme pryč. A koupíme si tady, takhle, odčenáš, tak, dáme, už máme tři, potřebujeme čtvrtou a dva peníze a budeme se hotoví. A teď jsem na takových jako vážkách, zda si koupit nebo nekoupit lepší zbroj, anebo si vybrat ještě jeden úkol. Tak víte co, tak já si zahraju tady tu poslední a vezmeme si dvě karty a zkusíme si z toho jednu vybrat. Takže lízneme si dvě karty přízvíska, dvě karty úkolu a ta říká, pokud budu mít zahraných ve svém odhazovacím balíčku pět karet výzev, tak dostanu čtyři vítězný body a pokud budu mít panoše, paní a toho a nebudu mít banditů, tak dostanu pět vítězných bodů. No, jako až na to páže bych to měl, ale to se mi pak bude tlouct tamhle s tím druhým úkolem. Ono, počkej. Bychom to tím mohli saturovat, protože pět karet střetnutí asi už jen tak nezahrajeme. No to bene, když jsme právě teďka do toho dohráli a v dalším kole už můžeme zahrát jenom čtyři, takže možná bychom to měli, ale rozhodně jako tato za čtyři vítězný body do té se nevyplatí investovat. Jestli necháme tuhle, dokoupíme páže, to se bude pak v příštím tahu hodit. A buď splníme tohle nebo tamhleto a prostě budeme mít ten bodový zisk aspoň nějak saturovaný. Takže aspoň něco to zase tak úplně špatný nebylo. Takže to byly naše čtyři karty cestování. Teď se pojďme dát do úklidu. Já to tady celý zrestartuju a hned se vrátíme ke hraní. Máme zrestartovanou herní desku a pojďme se hlásit na turnaj. Červený jako první samozřejmě vlz do prdelka nám naběhne tady na toho, dát z toho, co budu tady zvezme štít a naběhne nám sem prostě na to nejprestižnějšího burce, který tam je. My nesmíme zůstat zkrátka, takže hej! My nesmíme zůstat zkrátka a jdeme se porvat tady s tímhle s tím. On nám vleze, sem už nemůže, sem a nebo sem, tak vleze sem, protože tenhle je prestižnější a nám zbyde na paděrek už jenom tady tenhle ten šmrdlojín, aspoň něco z něj vytřískáme. Tak, pojďme se poprát do turnaje. Tak, začíná turnaj. Tak, tady hodíme černou kostkou, jestli ho přepere. Ohoho, tak ho nepřepral. Takže tady ten má sílu 14, což jako úplně nestačí našemu jedenáctkovému soupeři, který někam zmizel, takže já jsem ho omylem schoval, takže jedenáctkovému nestačí. S tím si už poradí hravě a... Počkej, to se náš. S tím si poradíme hravě a tady tenhle ten tohle z toho přepere úplně hravě, takže získá tři vítězný body. Raz, dva, tři. Tak. Vládek mi. A my musíme začít v Paříži, takže pojďme se porvat do Paříže. Tak v Paříži na nás čeká... O, tyjo, my si zatím vybíráme samý největší vládce. Tohleto je Juan II. Král aragonský, navarský a sicilský. Takže proti nám stojí horkokrevný jižanský rytíř. Tak, my zase budeme mít dvě kostky do základu a... Čeká nás ještě pak jeden duel a ten bude trošku drsnější. Tak, na to si necháme všechny čtyři síly a na tohle z toho si necháme... prdlajs, jdeme na něj rovnou se čtyřma sílama, to znamená, nasypeme tam čtyři kostky a ukaž se Juane, jo? To znamená, nemáme zase žádného stanovýho pomocníka, takže jdeme se rovnou poprát, utratili jsme čtyři síly, napupovali jsme naši muskularitu, ongard, no... Ještě jsme dali čtyři kostky, protože tohle je speciální symbol, použili jsme čtyři červený, takže to můžeme přetočit na pětku, tady dáme T8 a tohle je 9. Jelikož je to přece jenom král prestižnější než my, takže si myslím, že bychom mohli ty žetony věry trošku šetřit, ale ne, prdlej, pojďme to zkusit přehodit. Takže vezmeme takhle jeden ten, vezmeme dvě bílý a pojďme přehodit, super. Tak, první rána, dostal to přímo do helmice. Tak, tady máme
Druhý úder. Máme kostky všechny. Máme. Zakropíme s nima. No. Lepší. Hele, nepotřebujeme dohazovat, Juan to má odchuonovat, ten je, že raz, dva, tři, čtyři. Do Aragonie se nám vrací s hanbou, ano přátelé, s hanbou se nám vrací král z bojiště. Z kolbiště, pardon. Na bojišti by to měl možná ještě dražší, protože by byl zajatý a museli bychom žádat drahý výkupný. Tak a další, ten je ještě jako prestižnější a to jsou lilie s víčkama, že on to je, ano, Jindřich V, anglický král. Takže rytíř z Denda versus anglický král Jindřich V. Bude veselější. Takže tohleto všechno si sklidíme, protože když vyhrajete, tak všechny žetony se vrací do zásoby. Když prohrajete, tak aspoň půlku nebo část toho získáte zpátky. Takže na Henryho my tady použijeme zase 4 kostky. A ukažte, jaký jsi byl anglický král, jo? Tak. Čiže máme ty 4 kostky, protože z tohohle uděláme 5, z tohohle uděláme 4 a z tohohle stačí 2 a máme první vítězství v kapse. Druhá rána. Hop. Máme tady 4, počkej, mám ty v šermíře, když to. Takže 4 a 1 je 10. Jo, pozor, on má 10. Kurňa. Takže teďka jsme v remíze a samozřejmě jeho výsost vyhrává kvůli prestiži. Takže chceme přehazovat na žeton víry, teďka už bojovat nebudeme, takže žeton víry používat nebudeme. Jdeme dál a použijeme našeho kamaráda používat nebudeme, takže jdeme na relikvii, použijeme relikvii, z tohohle uděláme 3, čímž toho chlapa přejedeme a připíšeme si druhé vítězství a anglický král nám odchází na anglické ostrovy též poražen, takže ještě 6 vítězných bodů pro rytíře z Dendu. Tak. Tím pádem končí turnaj, my ho připravíme a půjdeme do závěrečné fáze akcí. Máme připravený turnaj, máme připravené vše ostatní, pojďme do závěrečné fáze akcí. Pojďme si to jenom zrekapitulovat. Musíme získat 4 relikvie. Máme 3, to znamená aspoň ještě 1 a 2 peníze. Tak si dejme dvě stranou 2 peníze, plus máme to. Takže první potřebujeme prachy, pak potřebujeme relikvii a upřímně řečeno, jako pak potřebujeme jít sem, protože 5 vítězných bodů za to, že sem vlezeme za 2 body síly je docela skvělý, takže tam chceme určitě. Takže pojďme to risknout a jako první jdeme sem, ať nabereme sílu, pak půjdeme sem, pak půjdeme po relikvii a pak získáme prachy. Takže první žetony síly, jo? Dostaneme tady takhle trojpěst. Co udělá? Ten nám zlikviduje všechny výzvy. To znamená tady to tam takhle. A upřímně řečeno, ještě jsme to nebrali jako úkol. Tak, druhá naše akce půjde, že půjdeme sem a za 2 síly dostaneme 5 vítězných bodů. Což je prostě raz, 2, 3, 4, 5. Tak, jsme na 30, to je paráda. Co nám provede tady tenhle ten? Ten nám sebere šermíře. Šermíře nesebere, protože tam není a druhý v pořadí je pážátko, takže pážátko vyřadíme, to je taky dobrý, tak pojďme to ještě rychle dodělat, teď máme v tom přehled, takže takhle, my teďka půjdeme pro 3 prachy, abychom si zajistili naše vítězstvíčko, to znamená, budeme tady mít 3, 3. Blbý je, že to páže jsme chtěli, aby jsme získali, no musíme získat jinak. Takže 3 a 2. Tohle už nesmíme, na to nesmíme šáhnout, protože to máme pro, tady máme aktiva, tady tohle si musíme nechat, to je 6 vítězných bodů, teda to je 6 peněz a 2 peníze, které potřebujeme naplnění našich misí. Tak, tady tenhle ten šmrdla nám odpalkuje biskupa. Zatím stále škodí minimálně, teda až na to páže, který ale můžeme saturovat jinde.
My bychom teďka ideálně potřebovali, a když už to můžeme zahrát, tak samozřejmě jdeme sem. Potřebujeme pro splnění úkolů páže. Takže potřebujeme si určitě vzít tohle pážátko. Můžeme si vzít tuhle relikvii, protože tu musíme. A následně, jelikož můžeme brát až 3 karty, tak si zobneme tady paničku s vítěznýma bodama, protože panička s vítěznýma bodama jsou prostě vítězný body navíc. To bylo nadleto. Tady ten šmrdolí nám zlikviduje. Tohle posune se a tohle znamená, že si 2 karty přízvisek diskardneme a tu třetí nevyhozenou mu dáme pod jeho kartu, takže něco tam získá navíc, což nás samozřejmě určitě netěší, protože to bude znamenat, že prostě dostane nějaký vítězný body navíc, což jsme tuhle kartu jako fakt nechtěli vidět. Tak, se nedá nic dělat, tak ho šoupneme sem, protože ať si to monitorujeme. Tak, my teďka potřebujeme překvapivě další peníze, protože jestli si máme koupit páže a pak ještě škapulíř, nebo co to je, tak to potřebujeme zaplatit a peníze už na to nemáme. Takže jdeme sem, získáme další 2 peníze, čímž naše aktiva zvýšíme na potřebnou výši. Teďka tady změnit iniciativu nemůžeme, vyhodit 4 karty lásky nemůžeme, protože tady jsou už jenom 3 a zlikvidovat nějakého vylepšeného šefa taky nemůžeme. Takže jdeme do další a bude vyhazovat tady tohohle z toho harfy, minstrela. Tak, tím pádem on jde sem. Tak, my máme poslední kartu. A my bychom se měli přece jenom připravit na turnaj, protože na turnaj bude potřeba všech mužů a žen. Ale teď je problém, protože z našich karet, který máme, tak máme 3, které se nám nehodějí. Do souboje dostaneme 6 a 2 je 8, takže v podstatě jeden, vlastně žetony síly nám budou stačit na oba souboje, který budeme konat. Bambičkáře máme, jsme docela vybavený, to znamená, já si myslím, že na sílu nepůjdeme, tohle už je zbytečný, vylepšovat to už je trošku taky pozdě, takže pojďme to zkusit a jelikož budeme tohleto kolo hrát 3 karty a můžeme hrát 4., tak pojďme zkusit si ještě vzít vítězný body, aby jsme si to pozichrovali, to znamená, že se naším posledním rytířem podíváme zase sem na cestování, vezmeme si tady 2 vítězný body, ty se hodí vždycky a jen tak z legrace se koukněme, peníze ty už nám nepomůžou a 2 modlení, ty jsou sice fajn, ať se za nás pomodlí, ale ty už taky neupotřebíme. Tak, poslední, co udělá náš protivník, z obchodníku nemůže vyhodit nic, šermíře, páže, jeptišku, tak nám vyrazí i jeptišku. To už je takový jako spíš pro forma je vidět, že nám hodně nepřeje naše kamarády. Tak, teď jsme skončili fázi akcí a jdeme do fáze testování. Tak, z fáze cestování nám říká, že můžeme zahrát několik těch, tak já si tady zahraju takhle za jeden stříbrňák. Pážátko, to si tady vylovíme, to je tady, takže máme pážátko. Následně paní se za nás pomodlí, dostaneme 2 vítězný body, tím pádem přecházíme na hodnotu 30+, takže se tady takhle podložíme tím, že to nemáme na 32. Potom se podle našeho ďábelského plánu za nás paní takhle nám dá nějakou prestiž, takže další 2 vítězný body a pak si koupíme škapulíř, proč tomu říkám škapulíř, když je to prostě že to křížek na řetízku a to je za další peníz a si ho tady takhle nakoupíme. Takže máme 4 relikvie. Tak, to je fáze cestování díky tady tomu chlapíkovi 4. Super. Překračujeme fáze úklidu, já to tady zase zlikviduju, i když na druhou stranu tady už není vlastně co. Fáze úklidu je v tomto ohledu už bez předmětá, tedy kromě toho, že by se tady hýbalo. Co je ovšem předmětný, je, že se nám všechno restartuje, takže máme tady, dostaneme nějaký ten pasivní příjem, takže 2 penízky, 6 síly, což je fajn, tady takhle 6 síly, 1 křížek,
To je náš pasivní příjem. A tady by se zrestartovala automa, ale ta se už restartovat nemusí, pro další kolo nenastane. To je fáze přípravná, vlastně fáze uklidu. Tohle už tady jako taky nehraje roli, takže jdeme se zapisovat. Jako první nám tam naběhne tenhle ten šmrdla a tenhle ten šmrdla si vybere toho s nejvyšším tím, což je tady tenhle ten medvěd se sedmi. Pak jsme na řadě my. Tak nejsilnější, hele Maximilian, jestli nám to ten Habsburg dělá na schvál. Tak červený naběhne, semka už nemůže, tady jsou čtyřkový, tak si naběhne třeba sem, tady toho Juana zase přepere. Ono těch některých je tam poměrně málo, že oni se docela jako dost protejkají. No a my si tady skočíme tady zase na naší rezatou hubu a zkusíme ho přeprat po druhé. Mimochodem jen tak pro informaci, tohleto je erb Jana Žižky z Trocnova. Takže my bychom se skutečně s tím husitským budoucím hejtmanem taky mohli poprat. Na druhou stranu, tak rozhodně bude lepší poprat se s králem a získat za to víc vítězných bodů. Nic ve zlém, pane budoucí husito. Takže teď jsme si rozdělili, rozepsali jsme se na zápas a jdeme se poprat. Pojďme vyřešit tady tohodle z toho, ten je hravě přepere, vytříská z toho 11 vítězných bodů. Jinak tady to by říkalo, že bychom házeli bez bílé kostky, což on ignoruje, takže máme 11 vítězných bodů za automu, což je 36, takže tady, najednou je zase před náma, šmejt jeden, kde máš podstavec, tady. A teď jdeme na řadu my, takže jako první, pojďme poprat Habsburka. To je úplně jednoduchý. Takhle vezmeme stanovou aktivitu. Nemáme, rovnou utratíme 4 síly, aby jsme měli 4 kocky. Tak, se vší vervou šup na něj. Paráda, 4, 5, 7 a 1 a je 9, což nám nestačí. Tak co, nejdřív budeme přehazovat nebo dohazovat? No, modlit se nebudeme, pojďme si to pošetřit. Jeden z našich relikviářů z tohohle udělat rovnou trojku, čímž pádem přepereme Habsburka poprvé, takže takhle, pojďme na druhý nájezd. To je špetičku horší. Vzdoruje nám Habsburg. To je 8, ale jelikož použijeme tady našeho Schirmmastera, ten z toho udělá 5 a jsme na 10 a Habsburg to má za sebou. Tak, Habsburka jsme úspěšně porazili, takže to je na 9 jdeme. No a čeká nás tady ještě zase Juan, tak pojď Juane, Juanito. Zase dáme 4. A hele, 5, 8, 10, španělská krev to dostala poprvé, proč si hážu kostky po zemi a po stole, nevím, takže druhý nájezd, díky bohu za ty 4 utracené kostky, protože tohle je 5, tohle je 7 a tady je 8, no, co my s tím můžeme udělat? My můžeme začít přehazovat, tak pojďme zkusit přehodit bílé kostky. Přehodíme bílou a bílou. Což se nám jako ještě jako zhoršilo. Což je paráda. Takže pojďme použít naše tady škapulíře. Takže takhle. Z tohohle uděláme trojku. A teď už to nad ním vítězíme. A další úder, super, 9, 11, takže máme poraženýho i tady Juanita. Tak, to jsou další 4 vítězný body, na 13, super. To byl turnaj, teď jsme ve fázi, kdy jsme doturnajovali, tady tohle bychom stáhli a znova připravili, jakož už nemáme jak, tak jsme na konci hry, takže pojďme to zrychlit, jdeme do závěrečné fáze znova cestování. A to je taková věc, na kterou všichni zapomínají, protože ono se cestuje 3x a pak ještě jednou. Můžeme zahrát až 4 karty zase a opět.
Takže my to tady máme sice už maličko horší, ale jako první si koupíme řád Zlatého Rouna. To je za 3. Dostaneme prestiž, což je naše první prestižní bod a stále je to úplně jedno. Ale 3 vítězný body jsou 1, 2, 3, jsou doma. Tak, potom zahrajeme tady na paní mámu, která nám dá vítězný bod nebo prestiž. Mohli jsme to brát, byly užitečnější věci, takže odskočíme o 1. Potom máme jenom jednu paníčku na to, aby jsme zahrali a dostali 3 peníze, tak dostaneme 2 peníze, prostě máme peníze a my si ani lepší zbroj koupit nemůžeme. A tak si ještě tady necháme paní, aby se za nás pomodlila, jak bychom měli takhle 2 žetony víry, ale to už je čistě na okraji, nic nám to nepomůže. Tak, to je fáze cestování finální a teď se dostáváme k tomu, že jdeme skórovat naše přízviska. Když je budeme splňovat, tak musíme na to dát svoje vlastní a samostatní peníze. Takže když já třeba budu mít tady dej 6 peněz, tak vlastně já vezmu těch 6 peněz a už je nemůžu použít třeba na tyhle ty 2 peníze. Proto jsem si to tady dával i do těch 2 hromádek. Takže to pojďme plnit. Tady máme jednoho mamonáře, máme 6 peněz. Máme 7 plus 1 je za kronikáře 8 vítězných bodů. Takže jdeme na 25. To je první vítězný bod. Tak, další zisk vítězných bodů za tohleto, to je... Si budeme dávat takhle stranou, to jsou 2 a 4, takže máme 5 plus 1 je 6 vítězných bodů. 20 to je 51. Tak, teďka tohodle z toho splnit nemůžeme, protože sice máme šermíře, ale nemáme lapku, tak ho plnit nebudeme. Tady jsme naprostý idioti, protože my bychom se s ním sice mohli porvat a získat 7 vítězných bodů, ale jako jsme si nenechali žádný žetony síly, tak my budeme bojovat jenom černýma a bílejma a na nich při lepší vůli víc než 7 nenahodíme, ať nám s tím bude pomáhat, kdo nám s tím bude pomáhat. Takže prostě tenhle úkol taky nesplníme, ale podaří se nám splnit tenhle úkol, protože máme tady minstrela, od nich jsme se prali jednou omylem, tak teď nám pomůže, máme tady milost paní a máme tady pážátko. Takže tenhle ten úkol taky splníme a máme za něj 5 plus 1, 6 vítězných budů, takže to je 67. Tak, to jsou naše úkoly, tyhle ty byly společný. A teďka ještě tady ten šmrdolín nám dá 4 vítězný body instantně za to, které jsme si teda nepřičetli. Ono jako když ho získáte, tak on nám dá 4 vítězný body a dost. Já jsem si to nepřičet, takže ještě plus 4 vítězný body. A to je z našeho zisku vítězných bodů úplně všechno. Teďka ten náš protivník. Tento má jednoduchý, tento má plus 17 a... Za karty, který má u sebe, tak je to ještě 10 vítězných bodů. Takže to je 27 vítězných bodů pro červenýho, je na 66, takže se nám dostane na 61 vítězných bodů, což znamená, že rytíř z Denda vítězí se 71 vítěznými body, takže se štěstím jsme porazili nejjednoduššího soupeře ve hře. Nebejt mý blbosti, mohli jsme těch bodů mít víc, kdybych se tady do toho Habsburka nepouštěl, tak by to možná dopadlo i lépe. No a to je všechno, přátelé. Takhle se hraje Glory Game of Knights. Je to solová varianta, ale ve výsledku s tímhle s tím typem rivala je to v podstatě, jako kdybyste to hráli s jedním živým člověkem. Doufám, že se vám Let's Play líbil a mějte se hezky a zase u nějaké další hry. Naviděnou.